Vážení přátelé, dnešní představení vás zavede na začátek našeho století, do času, kdy Jara Cimrman jako principál herecké společnosti Lipany putoval od štace ke štaci, aby venkovskému publiku přitažlivou divadelní formou poskytoval zábavu a poučení. Kromě her vlastních nabízel také českou klasiku i světový repertoár. Pokusme se na základě kusík svědectví pamětníků a obecných kronik vystopovat, čím byl Cimrmanův kočovný divadelní podnik zvláštní. Především to byl malý počet herců. V době největšího zájmu publika měl ansámbl 6 členů. Pokud Cimrman uváděl hru vlastní, počítal už při psaní s tím, že je jeho soubor omezený. Horší bylo, když chtěl uvést náročnější kus z cizího pera. Jeho divadelní družina se stala pověstnou právě tím, jak důmyslně se dokázala s tímto úkolem vypořádat. Po prohraném soudním sporu s dramatikem Ladislavem Stroupežnickým, jehož furianty sehrál ve třech lidech, zvolal Cimrman na odchodu ze soudní síně: vaši, naši furianti mi můžou být ukradení. A od té chvíle se zásadně věnoval autorům zahraničním nebo bezpečně mrtvým. Tak v Čechovově hře například odvážně snížil počet sester na jednu, Alibabu a 40 loupežníků úspěšně uváděl pod názvem Samotář Alibaba. V době, kdy neměl žádného představitele dámských rolí, neváhal Cimrman hrát slavné Ibsenovo drama pod názvem Nor. Ovšem ve složitějších případech musel sáhnout k drsnějším textovým úpravám. Přímo husarským kouskem, o němž se v divadelnických kruzích dlouho mluvilo, bylo jeho uvedení Shakespeareova Hamleta bez Hamleta. Abyste následně viděli, jak si Cimrman v kyně porádí, přečteme vám nejprve úryvek z originální verze překladu Milana Unkeše. Prosím kolegy, aby přišli sem. Ano, to je celý můj. A víš co, já bych mu na to řekla
pátrají po svém urozeném otci. Je to tak běžné, živý musí zemřít. Správně. A víš, co by ty na to řek? Ne. Je to tak běžné, paní. Ano, ano, takhle on se vykrucuje. Ale já bych se nedala, pěkně bych se ho zeptala. A když je, proč tobě se to zdá tak podivné? No, to bys tomu dala. To by byla volena jako mlín. Víš, jak je uzváněný. Až průza. Vím přesně, jak šroubovaně by na mou prostou otázku odpověděl. Onehdy jsme o něčem podobném mluvili. To bylo ještě v době, kdy se tolik neschovával. A víš, co mi řekl? Schválně jsem si to tady zapsal. Hedný kouštový pláž, mamila matko, ani ta čer, co obvykle se nosí, úrodně a rozhodně nepoší. To je sloh. My jsme ho neměli dávat studovat. Úrodně a rozhodně nepoší. No to přeložil, prosím tě. Nějaký Lukáš. Poslal za prchajícími herci lékárník Hofmann.
Ještě jednou se mi páchnite a uvidíte, jaký vám dám kapí. Děkuji vám.